Ahoj kamarádi, vyrážím na podzimní vandr. Nyní jsem těsně za náměstí nad Oslavou a vyrážím tedy do údolí Oslavky. Užiju si perfektní dva dny podzimních barev a přírody, která se chystá na zimu. Tak já vyrážím. V dále je vidět zámek v náměstí a tady už je krásná podzimní krajina. Z dále jsem si myslel, že to je kamení, a pak jsem zjistil, že to je cukrová řepa. Tady vysypali v lese.
Krásné ráno, blíží se 8. hodina. Mně se tady podařilo rozfoukat oheň. Tak, kafíčko je hotový a teďka se vrhnu na snídaní. Jen se na to podívejte. To bude den jak malovaný. Zřícenina Sedleckýho hradu je velice zachovalá. V této části je hodně pozůstatků z diva. Ale asi největší pozůstatek je tady. Tady je taková čtvercová část. A já již mám zbaleno, počkám, až dohoří oheň. Tady jsem opravil ten kruh okolo ohniště a na ohništi jsem vyskládal další řadu kamenů. Další pěkný pozůstatek jsou tyto tramové kapsy. Takže já se loučím se Sedleckým hradem. Noc byla parádní, bylo to tady úžasný a všem doporučuji navštívit tady to místo. Já tady sejdu dolů k Oslavce a budu pokračovat v mém vandru. A zde už jsem pod zříceninou hradu Lamberg.
Takže vážení kamarádi, na této lávce se s řekou Oslavkou rozloučím. Já teda půjdu do náměště nad Oslavou na vlak. Užil jsem si 2 dny u řeky Oslavky. Na několika tábořištích jsem byl u srubů. Ty teda do videa nedávám, to chápete proč. Takže já mažu na vlak. Oslavko, ahoj. A zase někdy dorazím každopádně. Ahoj.